Dobrá, mám to zaznamenaný. Perfektní kop, tyhle. Legendární. Mám natočený naše chyby. To je naše sestava hvězdná. Míček je někde skrytý. Ty krávo. Pěkně na golmana vystřelil. Už je to tu zase, už je to tu znovu. Ježiš. Ještě, že to posral, ty vole. Jak by to byl další gól, úplně ta samá situace, jako předtím. Kde je míček, ano, tady. Ano, to vůbec to nebylo faul. Jsi poprskal to. Ty vole, Jardu, to úplně skolilo. Nahraj. Ty vole. Vládí to oddělo. Legendární hra. To vymysleli, bylo promyšlený. A je to tam. Jednička. Střelec. Už 3, ne? Ne, 2 asi. Ten jeden se nepovedl. Co je to asi vůbec? A Tomáš se dal do akce. Ten výběr. Jsou tam 2 a to bude jako krásný gól. Milda bojuje, ano. Ty. Krásná nahrávka, kde se srazili všichni. Tyjo, Tomáš běží. Pozor. Tomáš hledá tak pivo, kdyby se ztratilo. Rána, nahrávka spolu s protihráčům. Tomáš, ten je tady, tam běží. Vyčetím nedohlednu. Tomáš. A je to další gól. Tady vidíme Kubu na strany jak svině. Tak.
Všechny chyby mám zaznamenané. Ale nemyslím, že to zkusím otočit. No, další chyba. Další chyba. Ano, další chyba. Ne, to nebyla chyba, to bylo dobrý. Chyba. Kuba pokryl. Na straně Záňa. Na straně jak směr... Kuba vychytal. Ondra neví, kde má míček. Neví, kde má planty. Teď jsem to zapomněl. No, v ruce jen ten tref. Na straně Záňa, ty vole, zase dobrá střela. Přímo na brankáře. Konec. Ty vole, trefil tyčku. Nebylo to tam vidět, ale fakt ji trefil. Ale z blbý strany. Ty vole, Kuba ten bojuje, neví, kde je míček. Ty vole, to jsme zaznamenali největší komedii na světě. A Kuba umírá, trefili ho do střeva. Kuba umírá v pomalých bolestech. Má špatný játra. A křečí. Nikdo ho nezajímá. Teď vypadá jak kulek. Ano, už ho odváděj, do Žamberka. Tak. Ještě jsem tam nešel do té brány. Už takhle dopad. Takhle přiblížím. Ten výraz. Ten tam je úplně vidět. A bude penalta? Nestřílel penaltu? Za hrubost? Bude vyloučení za hrubost? Ano. Co bude za hrubost? Domlouvání holky. A to asi pauzu. Ty vole, to byla dobrá akce, vole, i v oslabení, vole. Takovou bychom neudělali, kdyby nás hrálo 50. Ty vole, to byly 3 metry, vole, a půjde ven, vole. To jsem ani neviděl. Jsem koukal na telefon? Já jsem koukal, pod nohu mu to projelo. Jsou fakt dobrý tým, ty vole. Tak v oslabení dá góla, vidíš to? Ano. A nebrání jenom. Jsme si vezměte příklad. Oslabení jak svině, nikdo tam není. Hlavně, že hrajeme přesilovku. Další, zase ho udělal jak víno. Ano, toto je naše oslabení. Teda přesilovka naše. Ale vypadá tak, když je to oslabení. Ale vypadá to, když to je oslabení. Správně. Ondra si bouchnul. Kluci dopředu jdeme. Tady Dominik nese míček. Perfektní rána. Perfektně provedeno. Technická a je tam. No. Jsme opravdu dobrý tým, ty vole. Ty budeš to začít být plný zuby. Přestupuju ke Zdenkovi, co se rozhodl.
Furt nás ohrožují jak svině. Já nevím, kde to je. Ano. Dominik je v akci, pozor. Už mě to nebaví.